Vítám vás u nového videa na kanále Zek. Tentokrát tu mám pro vás další díl ze série Top 5 zajímavostí, ve kterém právě se tentokrát připravené doopravdy hodně fascinující věci. Lidé se zvykli na spoustu různých věcí, které existují v každodenním životě. Nevnímáme je jako něco neobvyklého a nemyslíme si, jak nebezpečné pro nás jsou. Velmi často různé společnosti používají cílené metody k ovlivňování lidí, aby si koupili nepotřebné věci. Některé z nich však mohou být nejen zbytečné, ale také velmi nebezpečné pro naše zdraví. Pokud se vám video bude líbit, budu velmi rád, když moji tvorbu podpoříte pálcem nahoru, odběrem a sdílením. Případně kliknete na zvoneček, aby vám neuteklo žádné nové video. Páté místo. Kancelářský stůl. Možná budete trochu zděšení, až zjistíte, že váš pracovní stůl se hemží bakteriemi. Jestli provedli výzkum, kdy v kancelářích utřeli všechny stoly, zjistili, že v 6,5 cm čtverečních je okolo 21 000 bakterií. Dalších 25 000 bylo nalezeno na telefonech. Jen tak pro zajímavost, na záchodovém prkénku bylo na 6,5 cm čtverečních nalezeno pouze 49 bakterií, což je slušný rozdíl. Čtvrté místo. Jasná světla. Zdá se, že čím je jasnější světlo, tak tím lépe pro naše oči, protože nemusíme poznávat předměty v temnotě. To však není tak úplně pravda. Pokud používáte fluorescenční světla, nebo pokud máte tendenci hodně osvětlovat váš dům, tak u vás mohou nastat vážné zdravotní problémy. Mezi ně patří například bolesti hlavy, stres, úzkost, chronická únava, kardiovaskulární choroby a dokonce i erektilní dysfunkce. Třetí místo. Svíčky. Svíčky bývaly jako hlavní zdroj světla, dnes je to však jen krásný doplněk k vytvoření správné atmosféry. Jak nám taková romantická věc může uškodit a k tomu docela dost? Nedávný výzkum zjistil, že mnoho svíček, které jsou založeny na parfínu, vylučují toxické látky, jako je benzen. Není pravděpodobné, že by vás zabili, ale radši se při osvětlení svíčkami snažte větrat. Druhé místo. Antibakteriální mýdlo. Zákon upravoval množství triclosanu v antibakteriálním mýdlu z 0,1 až na 0,3%. Triclosan však oslabuje imunitní systém a činí naše tělo odolné vůči absorpci antibiotik. Může také způsobit hormonální nerovnováhu a svalovou dystrofii. Ve skutečnosti není antibakteriální mýdlo nic víc než marketingový trik. Výzkum ukazuje, že všechny bakterie mohou být smyté z rukou pouhým jednoduchým mýdlem. První místo. Používání záchodu. Pokrok nám přináší mnoho nezdravých návyků, včetně nesprávného sezení na záchodě. U úhlu 90 stupňů ve vašich bocích je přirozený průchod střev narušen a prakticky utěsněn. V nejhorším případě to může vést ke vzniku podrážděných střev, hemoroidů a dokonce i k rakovině tlustého střeva. Přirozená poloha úhlu 45 stupňů v bocích je lepší pro zdraví nás všech. Já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí tohoto videa až sem. Scénář pro video vytvořil Watson. Like, odběr a sdílení mě lze potěší a podpoří mě v další tvorbě. Už jsme ale doopravdy na konci tohoto videa. Loučí se s vámi Zek. Čau.